To nefoťte mě ty idioty, foťte mě, vyvízli na Facebook, já je taky vyvěsím. To jste takové fajnové oblečení, to vy jste takový fajnoví lidé, to vy jste čistí, že? To vy budete všetci poučovat, co mají dělat. To ti jde, že, hajzle? To jste chtěli vy. Vy jste takový čistí, vy jste se radši umřeli, než jíst to maso. A co máš žrat bezdomovec na ulici? Když nemá nic jiného, než to si najde v popelici, madam, bezdomovec má tu možnost si dojít nám do restaurace, kde každý večer dáváme bezdomovcům zbytky jídla zadarmo. 4 kýble si ty bezdomovci klidně můžou odníst, ale jenom musí vědět, není to maso. Na Palmovce. Já vím, kde to, tam je trojka, to já. Jo. Kde to tam je? Naproti byle, víte? Ježišmarja, ty vole, vy jste moc. Ježiš, tam, a kolik hodin je? Po 6. hodině. Po 6. hodině. Ježiš, tak já se omlouvám, já jsem se změnila, tak vy jste přece jenom kloudní lidé, což já vás mám ráda, tož o bezdomovce se staráte, tož já vám přeju hodně štěstí a já Bůh požená, ať máte Dobře. všechno, co potřebujete, Fajn. ať vám Pán Bůh požená na věky. Děkujeme. Hare Krishna. Naschle.